Co, jako teď se s tím vadí? Asi tam můžeš takhle blíž, jestli chceš, jako ty... Jo, hlavně chci... Jako za tu to, to vidí to? Jo. Hlavně chci vidět červené. To jsou si já hned nohy. Hlavně se já můžu plomínat. No to se zapomenul, fakt. Takhle se ho musím plomínat. Takže tak už ti to zlomá. Nemohem. To už asi to ještě nebude ten. Já chci, aby připlastištělo pendolino. Prosím pozor, zhlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurosity číslo 276, linky X3. Dopravce České dráhy do stanice Praha hlavní nádraží s odjezdem 17:32 bude o 15 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. A on jede ještě vedle. No, tady nápadní tady. Delay announcement. Eurocity train number 276. Service X-free. Operated by České dráhy. Tady.
akože i výtisky na to. Tak ta dálka, to se všechno jsou chyba. Jde nějaký lepší oplot, nějaký rychlejší, veď? Veď, tam se dá třeba spát. Jo. Cože? Vstoupili za jízdy ještě. Co to je? Asi nevím.
Jsem tu přivolával nákladní. Sedm ze trojky. Já to stále vedle tohle. Vejdy vůbec není poletený ani popsané. Уже все плыли на земле. Не пойду в тай. А что там, как у тебя там ты скисывай? Не то, что наш, я бы там сад чекал. Не, это можно не чего, а оно, по-моему, не чего, а не чего. Pojedeme až za 3/4 hodiny. Za kolik ještě? 45 minut. Když začíná zpívat, pak to bude špatně, pak vidět na to video, jak to bude zpívat. Tak
tati. No. Tati. Tak na to ťupni, zkus na to tím přes to ťupni. Ne, to daj to. Jo, dalo go. Já jsem se lekl, to je to jel. To je jako. Už je to taková posa. Dosa. Už je to ten stihne tohle na kotice. Ne. To ti dípni. Aha. Natáčí se to furt. Yes. Sedmnáct, dvanáct.